Dobrý den, jmenuji se Matěj Pavelka a jsem ze startupu, který si originálně říká FlowCutter. A abych řekl pravdu, mám trochu strach, vystudoval jsem kvantovku, nejsem síťař, nejsem sysadmin, síťařinou jsem pramálo políbený a plno z vás má 20 let, 30 let možná zkušenosti v oboru, takže jestli řeknu nějakou blbost, tak mě normálně přerušte, dejte mému egu na frak a uveďte to na pravou míru, jak to skutečně je. Téma této přednášky je analýza flow dat, čili síťový spojení. Asi nemá smysl jako pochybovat o tom, že víte, co to jsou netflow, sflow data, ale přesto udělám kalibrační otázku, abych zjistil funkcionalitu vašeho ramenního kloubu. Kdo z vás jste slyšeli o netflow nebo sflow? Vaše klouby jsou v perfektním stavu. Tak. A předpokládám, že sbíráte nebo nějak využíváte pro jakékoliv účely. Ano, dobře, děkuji. Tak a cílem dneska je zažehnout diskuzi na toto téma. Co očekávat od jakéhokoliv nástroje, vůbec to nemusí být FlowCutter, na analýzu flows. Tak a tady je, co lze očekávat. Schizofrenii, studené kafe, problémy s velikostí, to poslední inevitable degradation, to má být Alzheimer. Tak ono to tak nevypadá, ale je to seznam chyb, kterým je fajné se vyhnout a o kterých s vámi chci mluvit. Takže první je schizofrenie. A první téma je vlastně o frontendu. Jeden z našich zákazníků ve svém monitorovacím stacku používal Zabbix, pohrával si s Prometem a Grafanou, používal na DNS nějakou analytiku, samozřejmě vlastní informační systém, kde jsou číselníky a inventář hostů a zapojení. A ještě něco jiného, co jsem zapomněl, a ještě nějaký systém, který zapomněl. Každopádně to znamenalo, že jeho operátoři by měli umět používat 6 různých frontendů a být v nich kovaní jak zkušený kovář. Tak, to se samozřejmě neděje. Každý jeden z techniků byl expert na Zabbix, druhý na něco jiného. Kolik monitorovacích uživatelských rozhraní používáte vy ve vašich společnostech? 3 a více. Aha, drtivá většina. 2. Je někdo, kdo používá jenom jedno UI doma, když usedne za křeslo? Nikdo. Někdo, kdo používá 0 UI a čte to z data sourceu telepaticky přímo jako do své hlavy? Dobré. Tak. Samozřejmě díky bohu je z toho cesta ven. Best practice v dnešní době se ukazuje, že je taková, že máte několik separátních datových zdrojů, ale všechny by měly končit v jednom UI, v jednom uživatelském rozhraní. Toto rozhraní ideálně, aby bylo open source a nejčastějšími příklady tohoto jsou Grafana a Kibana. Slyšel někdo z vás nebo používal, zkoušel Grafanu třeba? Většina. Úplně se mi líbí toto publikum. Tak. Takhle vypadá. A teďka studené kafe. Toto není z Johna Wicka, ale je to z Matrixu 4, který nejspíš každý zapomene, že existuje. Tak, studené kafe. Představte si, že jste technik, analytik v NOC. Přijdete 8 ráno do práce, vás kolega máš kyselý ksicht a první věc, co vás udeří, je nějaká anomálie, která se dělá ve 4 večer. Máte ji prozkoumat a zjistit chybu. Jste machr, takže brzy identifikujete 24-kový subnet, kde někde přibližně to hrozí problém a máte za úkol jít do hloubky a najít úvodní příčinu chování. Příčinu změny chování. Takže potřebujete srovnat chování během anomálie s normálním chováním, to znamená srovnat několik časových řád pro různé metriky, podívat se na různé top N statistiky. Samozřejmě dorazí zrovna dneska do práce i šéf vašeho šefa, rád bych zrovna věděl, co se tam děje. Nedá se tomu vyhnout, usednete k počítači a zadáte dotazy do své flow analýzy. A protože víte, že dataset je velký,
tak už víte, že to zadáte a už jedete rovnou do kuchyňky a začnete si dělat kafičko. Uděláte si kafičko, přijdete zpátky ke svému stolu, dotazy furt běží, jo, super, to jsem očekával, jdu zpátky na kafičku, pokecám se s sekretářkou šefa mého šefa, dopiju půlku kafička, jdu zpátky ke svému stolu, furt to běží, pokočím rameny, jdu zpátky k počítači, jo, furt to běží, tak teda znechuceně přijdu té kuchyně, dopiju teď už studené kafe, přijdu zpátky a jo, konečně vidím dotaz, odpověď na mé dotazy. A konečně můžete jít do hloubky. Takže já bych se vrátil zpátky k tomu, k těm principům, tak co je nejdůležitější pro jakoukoliv, pro jakýkoliv analytický nástroj, který chce někdo pravidelně používat. A já si myslím, že odpovědí je rychlost odpovědí na ad hoc dotaz. Proč ad hoc? Je to proto, že nikdo nemáme, aspoň já nemám křišťálovou kouli a nevím, kde přesně se ten zítřejší problém bude nadcházet. Čili potřebuji odpovědi na jakýkoliv dotaz, ne něco předpočítaného, předagregovaného, co jsem si vymyslel před měsícem. Jestli chcete, aby nástroj někdo používal za radostí srdci, musí být responsivní a tím pádem odpověď v sekundách. Na neštěstí toto není triviální úkol k řešení. To bylo ukázky grafany. Tak. Takže teďka budu mít dvě na neštěstí. Na neštěstí jedna, většina open source backendů, kolektorů flow dat jsou v tomto směru špatně použitelné pro prudkost analýzu nebo forenzní analýzu. Většina byla vyvinuta přibližně před 20 lety, jejich předpoklad byl toky ve stovkách záznamů za sekundu. Na neštěstí číslo dva, většina komerčního software používá právě tyto staré knihovny. V jednom našem proof of conceptu jsme potřebovali střebat a analyzovat 1 000 000 flow za sekundu. Tak, tady jeden obrázek, jak vizualizovat 1 000 000 flow za sekundu. A nebo si představte, že jeden paket je mravenec. Šestí nohy, malý černý tvor. Jeho tělíčko je payload, jeho hlava je hlavička, OK, header. U UDPčka je to jednoduché, u TCP spojení vezmu třeba jednu hlavičku za každých 30 mravenců, které jedou od listu A ke kmenu číslo 28C. Analogie, kterou se snažím udělat, je, že se budu dívat jenom na hlavičky mravenců. Hlavička mravenců, předpokládejme, že má 1 mm, když jich hodím 10 za sebou, je to 1 cm, když hodím 1000 za sebou, je to metr, když jich hodím 1 000 000 za sebou, je to 1 km. Takže každou sekundu potřebuju, no, jsme potřebovali vstřebat 1 km mravenčích hlaviček. Tak, bez použití, no, při použití běžných nástrojů analytik musel čekat třeba 2,5 hodiny, než dostal dotaz, když potřeboval třeba vyplotit nějaké statistiky a grafiky za poslední 24 hodin na nějaké konkrétní službě. Na konci našeho proof of conceptu jsme prokázali, že dokážeme přinést odpovědi nebo stabilně doručovat odpovědi v sekundách až desítkách sekund. A odpovědi jsme zobrazili jako krásné grafiky v grafaně. Minus toho pána, ale našel jsem to někde na internetu, hrozně se mi to líbilo. Jako příznivci grafany. Tak, jak je to možné? Odpovědí je, líbí se ten obrázek, protože je to strašná škoda, že tyto dva krásné stroje se nikdy jako v žádné epické bitvě nesetkaly na filmovém plátně. Ale myslím si, že to přijde dříve později. Někdo někoho koupí a uvidíme film, kde jako X-Fightery budou bojovat proti Enterprise. A strašně se na to těším. Tak odpovědí je horizontální škálování a k tomu, aby člověk dospěl k horizontální škálování, tak má nějaké požadavky nebo principy na backend. Tak první princip je, nebo spíš zohlednění faktu, že flow telemetrie musí být uložená jiným způsobem, než, než jsme běžně zvyklí. Nemůžeme použít třeba Prometheus nebo InfluxDB, což jsou the weapon of choice pro SNMP telemetrii, ale totálně skolabují, jakmile do nich pošlete vysoce kardinální data.
vysoce kardinální data, nebo kardinalita je míra nebo počet unikátních hodnot podle nějakého ve sloupci, podle kterého chcete zároveň indexovat nebo filtrovat. Například u zdrojových IP ve Flows máte klidně miliony i desítky milionů unikátních hodnot v každém minutovém kyblíku. Takže to byl první princip, zohlednit kardinalitu dat. Druhý princip, ten není už tolik překvapivý, ale že zpracování dotazů by mělo být vektorizované, aby dokázalo využít optimální implementaci lineární algebry v instrukčních sadách procesorů dnešních. Třetí, který není překvapivý, je, že musí běžet paralelizovaně, protože je těžké hledat dneska procesor, který má méně jader než Ludvík 14. dětí. A toto jsem historicky nedoublečeknul. Tak a dataset musí být distribuovatelný napříč klastrem uložišť. To znamená, že dataset musí být rozštěpen, uložen a pak analyzován separátně na různých strojích. A tímto způsobem, jakkoliv velká je vaše síť, tak váš nástroj se s ním dokáže vždycky popasovat. Tak, opačný směr. Tak, další princip, nebo další, čemu se vyvarovat. Souvisí to s tím, že neexistuje jeden perfektní software, ve kterém dokážete pokryt veškerou monitorovací práci. Tento fakt bude ještě výraznější v budoucnosti, neexistuje nějaký jeden prsten, který vládne všem. Monitorování a bezpečnost vždycky bude abstek, bude to halda nástrojů. Proto je důležité, aby všechny krabičky ve vaší haldě dobře spolupracovaly. Se zamyšlete a klidně mi později přijďte říct, co pro vás znamená, že krabičky spolu dobře spolupracují, protože to není úplně zjedné a pro každého to může být něco jiného. Názor FlowCutteru je redukovat na několik principů. Začnu těmi zjevnými. První je vyhýbat se vendor locku, no brainer. Podporovat všechny možné vstupní formáty, co existují, například nevyhýbat se S-Flow. A druhé vrstvě. A všechny nástroje v Upstacku by měly podporovat API, aby spolu mohli strojově komunikovat. Ale máme i dva jako méně zjevné principy. A jeden je obohacení datasetu. Možná už teďka chcete, nebo už potřebujete, možná budete potřebovat v budoucnu obohatit vaše syrové flows o vlastní pole, proměnné nebo tagy. Například na základě MAC adresy a IP adresy chcete přiřadit peeringového partnera nebo nějaký vlastní identifikátor zákazníka nebo služby a chcete podle těch sloupcí být schopni efektivně analyzovat data. Druhý méně zjevný princip je, že každý nástroj z telemetrií by měl obsahovat exportér do open source databází, jako je Prometheus nebo InfluxDB. Nenacpete tam sice syrové flows, ale například můžete nacpat napočítané hodnoty paketu za sekundu na portu 53 každých 30 sekund. Například. Tak a teď se blížím k... k degradaci. Tak, že neuhodnoté, jak tato mňamka souvisí s monitorováním síťového provozu, jak souvisí entropie a McDonald's nebo KFC. Tak, každý detekční systém časem degraduje. Ať už se jedná o monitorování sítě, webové služby nebo dobrého e-shopu nebo něco jiného. Do týmu přišel mladý nadšený admin, podílejí se na monitoringu a napsal pár monitorovacích pravidel. Například ICMP provoz nesmí překročit průměrně jeho bytes per paket nějakou hodnotu, protože to může být indikativní exfiltrace dat nebo něčeho jiného. Pracovala pár měsíců, pak si našel jiného zaměstnavatele a po třech letech jeho detekční pravidla stále existují a hoří česky. Díky takovýmto, ale nikdo už neví vlastně přesně, proč je nastavil a jakým způsobem je nastavil, jaká je to logika, jak dospěl k té konkrétní hodnotě.
a jestli je ještě relevantní po těch 3 letech. Díky takovýmto drobným neřestem lidské spolupráce každý monitorovací systém postupně degraduje. Má víc a víc falešných alertů, a nebo minimálně rostne a bobtná do větších a větších velikostí a často je výpočetně náročnější než to, co má monitorovat. U koho z vás monitorovací systém je náročnější než samotné, než to, co má monitorovat? No, stává se to. Díky za upřímnost. Obecně můžeme detekce rozdělit, nebo mě pomáhá si je duševně rozdělit do 3 kategorií. První je takové jako ovoce na dosah ruky, kde stačí mít velmi jednoduché pravidlo nebo mes. Například, když provoz na interfejsu je úplně fuč, tak jasně, že to je špatně, nebo retransmise více než 1%, asi taky nejsou dobré. Druhá kategorie jsou náhle nárůsty a anomálie v časových řadách, které dokáže postřehnout lidské oko. Například začínající volumetrický DDoS nebo výrazná BGP miskonfigurace. Zde by zvolenou zbraní měla být adaptivní mes a ne fixní mes. Bo admin správně má trávit čas troubleshootingem a ne koukáním do grafů celý den. Třetí kategorií jsou změny v trendech, které jsou důležité nebo potenciálně vás můžou ovlivnit, ale jsou pro člověka obtížně nebo pracně detekovatelné. A to například, když anomálie zahrnuje mnoho metrik nebo více dimenzí. Takže slovo anomálie je, myslím, něco, co je statisticky anomální chování, ale není to zjevné. Chytrý systém by měl pozorovat vaši telemetrii, všechny možné dimenze vaší telemetrii. A pak, když se změní chování, vám dá vědět, že se něco změnilo, popřípadě vám dá nějakou nápovědu, kde hledat. Tak. Staré, staročeské pravidlo od pravce Čecha praví, nedělejte dvojku, dokud nemáte jedničku, nedělejte trojku, dokud nemáte dvojku a jedničku. Čili neživě je třeba dobré mít zmáknutou základní SMNP nebo streamovací telemetrii a dřív se nezabývat flow daty. A samozřejmě si nenechat prodat nějaký pokročilý AI systém, dokud si nejste úplně jistí, že děláte správně a perfektně jedničku a dvojku. Ale opět, jestli máte jiný názor, velmi rád si ho poslechnu. Tečka. Tak a připomínám další názor, který chci, abyste mi challengeovali, a to je, že metriky všech detekčních nástrojů by měly skončit v nějaké open source databázi pro telemetrii. A možná ještě jedna podmínka tady u těch detekcí je, že vlastně zajímavá mi přijde i možnost mít vlastně definované agregace. Například na počítači peeringovou matici, kdo s kým, každých 5 minut, a detekovat změny v hustotě spojení. Nikoliv jen, že port 1, 2, 3 je dole. O statistice a poctivé detekci anomálií, jak ji sjednotit napříč monitorovacím stakem, to mi přijde jako úžasné a zajímavé téma. Ale ne dnes, ale třeba příště na CS Nogu si s váma, s kýmkoliv o tom rád popovídám. Tečka. Tak. Zaznělo několik chyb, kterým mi přijde dobré se vyvarovat, několik best practices. Doufám, že třeba 1 nebo 2 s váma mírně zarezonovala. A speciálně doufám, že s některou z nich nesouhlasíte nebo vám přijde nepraktická a vyhledáte mě, profackujete a uvedete mě na pravou míru. Hele, Matěj, to je blbost. Děláme to už 20 let, tohle to vůbec nevadí, tohle to je tvůj problém, který jsi vytvořil ve tvé hlavě. Takže potom do mě. A na závěr, co slyšíte, když jedete ve svém Rolls-Royce 60 mil za hodinu? Znáte někdo ten vtip? Neznáte. Tak já osobně bohužel tuto zkušenost jsem ještě nezažil. 13 let starý Volkswagen, není jako Rolls-Royce. Ale výrobce svého času tvrdil, že když jedete ve svém Rolls-Royce, sedíte v bílé kůži a jedete 60, tak jediné, co slyšíte, je tikot vašich náramkových hodinek. A to vypadá, že to analogie úplně mimo. Ale
provoz ve vašich sítích neroste lineárně, neroste kvadraticky ani kubisticky, nevím, jestli je slovo, ale roste exponenciálně. A vaše analýza flows by měla být nyní, jako když řídíte Rolls-Royce v 60. Protože za pár let popíšíte rychlostí Mach 2 tryskovým dvojplošníkem. Děkuji za vaši pozornost. Tak díky za přednášku. Já se ptám, jestli tady je nějaký dotaz. Já zatím vidím jednu připomínku tady na slajdo, ale to není dotaz, takže to jsme si všichni přečetli. Tomáš Košňar se ptá. Já musím, Tomáš Košňar, cestně dobrý den. Já bych to doplnil. Tu schizofrenii nebudu fackovat. Aha. Jsme spolu konzultovali ty věci. Ale ještě o horký kafe. Jo. Jako myslím si, že postupem času se dostáváme do toho, že to musíme dělat v real timeu, ty detekce. A vlastně anomálie je taky věc, která se dá dobře detekovat a fakticky v real timeu. A jenom bych doplnil, že nejlepší škola toho, aby ten systém zůstal živej, je uvědomit si, že detekce není cílem, ale prostředkem. A když výsledkem té detekce je nějaký regulační mechanismus, kterým ty věci zkouším napravit, jako na začátku si rozbijím hubu, tak to udržuje skvěle jako ten mozek v té rotaci. A uživatelé taky v pozornosti, jestli oni nám něco nalikvidujou. A postupně se z toho dá vyladit celkem slušný mechanismus, který potom způsobí to, že ty stroje vlastně řeší to, co je známé. A my máme tu hlavu volnou pro to, aby jsme tímhletím způsobem, jak jste hezky popsal, analyzovali to, s čím jsme se ještě nesetkali. A pak se to snažili ty stroje zase naučit. To je asi jediná cesta, jo. Protože gramotných správců, jak říká tady kolega, je čím dál tím míň. Děkuji. Já to zkusím říct znova, jestli jsem to správně pochopil, že krom toho real-timeu je důležitá i návaznost na mitigaci a ten feedback loop s tou mitigací právě dělá to, tu disciplínu udržet ty detekční pravidla rozumné. Jo. Aha. I ty anomálie, co byly zmíněny, vlastně mohou už jako zpětnou vazbu dát nějakou notifikaci, která velmi skvěle může vymezit tu podmínku pro vyhledávání, takže zrychlit ten mechanismus bez ohledu na to, v jakém backendovém systému to je. Každopádně s tou otevřeností dat a tak dále souhlasím, jako bez ohledu na to, co je na backendu. OK. Moc krát děkuji. Tak já děkuju moc krát za přednášku.